Je, tady je plná myčka, tak já to pomůžu s mámě uklidit. Mě upadl talíř. Tak už jsem doma. Jejku, co se tady stalo? Já jsem ti chtěla pomoct s myčkou a upadl mi tady talíř. Hele, to nevadí, uklidíme to. Chyby jsou důkazem toho, že se o něco snažíš. A já si k Vánocům stejně nic nepřeju, stejně nedostanu to, co chci. Tady máš autíčko. A já jsem si přála panenku. Já bych si přál PlayStation, počítač, tablet, mobil, knížku. Tady máš knihu. Je, to jsem si přesně přál. Teorie pravděpodobnosti. Čím více přání máš, tím více ti jich splní. Nejdůležitější je nepřestat snít. Šimone, je tu pro tebe Vojta, máte spolu jít ven. A až ten příští týden. Já mu to teda řeknu. Šimone, minulý týden si říkal, že jdeš s Vojtou ven, je tady pro tebe. Jdi domů. Nějaký utahanej, necháme to až na ten příští zase. Ale nevíš, kde je tam Vojta? Vojta? Já myslím, že říkal něco o tom, že jde ven s Karlem. Oh. Na nic nečekej, život utíká rychleji, než si myslíš. Tyjo, podívej, někdo mi tady vypil ten džus a ta sklenička už je z půlky prázdná. Ber to pozitivně, vždyť je z poloviny plná. Svůj život můžeš jednoduše změnit tak, že se na něj začneš dívat z jiného úhlu.